Takže čau lidi. Dneska to hrám Roblox, no to vidíte. What the fuck, já jsem takový idiot. Jau. Aha, jsem takový idiot. Jo, já už jsem tu hrál Fortnite takovej. Nejlepší je tenhle, jo, tady můžete stavět. A to hraje jen 3 týpků. To je debilný. What the f... Man musí hrát tento. Chapter 4. Jo. Chuvarela, to fuck man. Já už tomu nerozumím. Aha. Jsou tým diamant. Ok, dáme tým. To jsem zatím ještě nehrál. Ale zkusíme, jo. Takže stane se. Jo, nemám tady V-Bucksy, jo. Jo, tady jsou skiny, jo. Mhm. Koukejte, zmáčknu tohle. Stavím. Hej, jak tu postavil stěnu. Aha, no tak dobře, jsem to rozděl. Jo, dobrý. Aha, tak tu hraju sám. Bum. Bum. Jo, koukejte, jo. Toto umím. Jo. Jop. Just are you. Oh, killing me, man. Yeah, boy. Já nic nedělám, jo. Yeah, boy. Já když tak budu ještě stříhat video. Tam dám ještě nějakou písničku. Ne, já jsem se zaseknul. Zítra vyjde od tady tuč video. Takže gameplay. Znáte. What the fuck? What the fuck? Lidi, já musím něco ukázat. Koukejte, jo. Vy to můžete dát do toho. A ne, dostanete se už tam. Jenže já... To umím, no tak udělám toto, koukejte, bum. Já totiž jsem takovej demoliční. Přímo na střechu chci. Počkej. Podkazil jsem to. Kazi svět sem. No, zde mu nebo kašleme na to a jdeme nahoru se postavit. Jo, koukejte, můj skill test. No, není to skill test. Ale nějak, když budu koukejte, jo, padat, já padám, no. Ne, já padám. No, tak padej se, jak chceš, ale hlavně nechcípej. Dobře. Tak co to je? Já se pak budu divit, kdo to tady postavil. A řeknu, já tam mám dva brachové přidaný v Robloxu. Jeden se jmenuje Matez v reálu a jeden z, no a v Robloxu se jmenuje Matez 99, no, nevím co. Bum. Aha. Tady akorát není nikdo. Wow, shit. Dáme zemi lava, okay? Dob...
Ukázal jsem. Zajímavá vás za 3, 2, 1. Počkej, teď? No, jsem uhořel. Jo, tady je dobrá stavěcí plocha. No, prostě tak a něco. Jo, a upozorním vás. Když jsou nějaký stránky o Fortniteu, neklikejte na ně, můžete dostat bandu. Možná to víte. Ne! Zamlává za 3, 2, 1. Teď. Dopr! Pokazal jsem to. Víte, jak je to tady dobré? Zamlává za 3, 2, 1, teď. Ty kamu! Zbytečné se to... Jsem stekavka. Stekavka, gastboy. Mauch. No kdo to je? Já ho zkusím zabít, ale on asi ho nezabiju, co? Tam je možná. Pojď. Jak Pokémon. Kamu, ty musíš být zmíčenej. Hej, kamu, on to hodil tam. Braním se, jo, všechno. Jo, tamhle je ta nicka. Teda nicka. O. Ok, skrýl jsem. Jsem se zabil. Kamu? Dal jsem mu za 100. Kamu, já jsem... On se odpojil! Jo, tady hantím. Tohle udělal on, jo. A ještě jednou. Bum. Bum. Počkej. A. Já jsem noob, já tu nemám žádný, no jakže trošku jsem noob. Ale já tu nemám žádný friendy. Dobře stavím. Jakže toto přísám, že se postavila, ale tam to jak bylo úplně nahoru. To? To už ne. Jo, tohle. Pochytil? Bum, bum. To je epic zbaráně. Dobré. Se tu zatím budu střílet. No, dobré. Říkat. Ačkat, bum. No, koup. Počkej. Ne, no tak to nejde. No tak čau. Zítra. What the fuck.